Vám to nefunguje, chlapci, ale říkám, že vás natáčí. Aha. Tak doufám, že se tady ještě všichni pohromadě někdy uvidíme, protože je to takový. To je message, ne to, že je. To je asi nejlepší message, ale dneska byl jako prohlášen. To nahráváš? Lejko. Mě to chci říct, nebo? Ne, já jsem nechtěl říct, já si jdu pro čaj. Unbelievable. Unbelievable. Fucking unbelievable. Je tam jedna holka, ale ještě má takový nevyřešený vztah. Tady mi fotím, vy tam nejste určitě na těch fotkách. Já jsem na těch fotkách. My bychom radši pomohli, my jste toho blbnutí tady. Podívejte nahoru, jestli vidíš moje cigarety. A malá, normálně to vidí normálně objektiv, jak kamery, tak foťáků, normálně já už byste předváděl s ním, no. Ona už ne, nám taky bude špatně. Já taky jasně. A ty mi někoho připomínáš, To je ta Bartošová. ty mi taky někoho připomínáš, jo. Jako vůbec prostě strašně, hele. Jo.